Martine, ve finále osobní rekord. Čekal jsi takový zlepšení proti rozběhu při tam skoro dvě setiny? No popravdě jsem to moc nečekal, že to bude fakt pod těch 50. Čekal jsem, že možná pod těch 60 by to mohlo být, když se to povede. Ale ten běh se mi povedl na startu, jsem ztratil sice pár setinek jako vždycky, ale pak si myslím, že jsem běžel skvěle. Na mě. Vypadá to, že tady to je pro překážkař jako dělaný pár minut před vámi Lucka Škrobáková, před 5 lety tady padaly taky rekordy, tak jak tohle to vnímáte, jak ten stadion vy vnímáte? No já tu běžím asi po druhý, první závod se mi nepovedl, ale teďka na té republice se člověk vždycky hecne, takže se mi běželo skvěle, startám taky dobrý, rychlej, podmínky konečně super letos, takže určitě to tu budu mít rád.